Dobře. Číky čau. Hele, my tě tady pozdravujeme a je nám líto, že tu Nejsi. nejseš. Nejsem. Všechny nás to strašně mrzí. Jo, počkej, pojď mi Ještě já tě Aničku. taky natočím. Hustý, počkej. Chybíš nám, Malinko, je to fakt smutný. Jo, ty by se to... Je to bez tebe strašně smutno. A nuda. No to ne. Ne, nuda to není. Ty máš vždycky takový joky, prostě. No, ty vole. Ty prostě umíš urobit joke. Jo. Hele, teď ti Kačka něco zahraje. To je pro tebe jenom. Hej, umíš tu pro Elišku? Ne. To je hodně těžký. Zahrajme pro Elišku, počkej. To blbý, ty. Ne, zahrajeme něco jiného. Ty jsi to vypla. Zahrajeme Elišku. No, písnička pro Elišku. Tak já zahraju The Lily and the Rose. To Ne, neznám. písnička pro Elišku. Hraj Kačku. Jo. To je super tvoje. Tak to byl trapas. Ale to je fakt pro... Ale Kačka si to teprve učí, jo. Hraješ to musí na špatný straně. Tady se dohrajou. Já se do toho většího. Hej, ty tady to máš napsané, jak máš rád. Proč tam máš kolečka? Proč ne? Ahoj. Hej, počkej. Dobrý, to už by stačilo, Eliška, už myslím, že bude spokojená. Počkat, já zahraju. Takže Elinko, To už je konec, už to strašně nám tu chybíš. ještě ne. Císo, poslední slova. Vypněte to. Poslední proslov. Dobrý. Poslední slova. To byl jenom vtip, že jo, my tě máme rádi. No i když. Hej! Ne, teda už nebyli radši, protože Ona už to nenatáčí, ne? já nechci být Natáčí. už pobytá. To je pobytá. Ahoj. Zamávejte. Čau, Elinko. To je fakt